den, moje jméno je Eliška Maršálková, pracuji na Botanickém ústavu Akademie věd na oddělení experimentální fykologie a ekotoxikologie. Jestli pak víte, co to je fykologie a ekotoxikologie? Fykologie je vlastně řasologie, věda, která se zabývá řasami a sinicemi. To, co vidíte třeba, když je voda zelená v létě. Ale to nebude předmětem dnešního streamu, ale musíme se zamyslet nad tím, co nepatří do kanalizace. Víte, kam přijde voda, která se spláchne do záchodu? To, co odteče ze dřezu, když myjete nádobí, nebo třeba z umyvadla a ze sprchy, když se myjete? Tak nad tím se dneska zamyslíme. Ale hlavně nad tím, co bychom neměli do kanalizace lít, protože hlavní zamyšlení je a hlavní vzkaz této přednášky je, že kanalizace není odpadkový koš. Takže čím se budeme zabývat? Nejprve si řekneme pár důležitých termínů týkajících se vody. To potom bude postupně tématy dalších krátkých streamů o vodě pitné, o vodě odpadní, o vodě vyčištěné, povrchové, podpovrchové a o vodě dešťové. Ale důležité je si uvědomit, že voda je jen jedna. Zamysleli jste se nad tím, kolik stojí voda? Víte, kolik platíte za vodu v domácnosti? Co všechno ta cena zahrnuje? Samozřejmě to zahrnuje vodné, to je vlastně to, co zaplatíme za to, že voda se upraví na úpravně vody. Zdroje vody jsou různé. Buď to povrchová voda, anebo voda podzemní. Ale o tom si budeme povídat příště. Další část té ceny tvoří stočné. To je to, co zaplatíme za odvod a vyčištění té vody odpadní. Ale když si zamyslíte nad tím, co vlastně zaplatíme za ten jeden kubík vody, představte si, jeden kubík vody, to je 1000 litrů. Jestli kdo pak z vás ví, kolik je třeba vana litrů vody? To je třeba 100 litrů. A když si uvědomíte, že za kubík vody zaplatíme od 60 do 100 korun. Kolik zaplatíme za jeden litr? To je řádově halíře. A teď, když si uvědomíte, kolik třeba zaplatíme za litr kofoly nebo Coca-Coly, tak je to 25 korun. Takže vlastně ta voda za tolik nestojí. Když si uvědomíte, že vlastně tam je práce lidí, kteří tu vodu upravují, chemikálie a vlastně celou tu technologii, která je potřeba na úpravu anebo na vyčištění vody. Ale čím méně bude úprava rentských kroků, tím ta voda bude levnější. Takže bychom měli znečištění vody předcházet a jak tedy na to. Koho by zajímalo, kolik ještě voda stojí v různých městech, tak se koukněte na webovou stránku skrblík.cz ceny vody v různých městech. A teď k našemu tématu. Kanalizace není odpadkový koš. Co jsou to domovní splašky a co do té kanalizace nepatří? Samozřejmě to jsou různé léky, barvy, rozpouštědla, mazadla, oleje, zbytky čistících prostředků, různé hořlavé látky, infekční a karcinogenní látky a například třeba vlhčené ubrousky. Je lepší, a za chvíli si povíme, kam s tím, vlhčené ubrousky, plenky a různé jiné hygienické pomůcky. Ale když řekneme, co tam nepatří, tak se musíme zamyslet, kam s tím. Pokud máme zbytky léku, tak ty bychom měli dát do sáčku a odnést do lékárny. V každé lékárně
vám prošlé léky nebo zbylé léky odeberou a naloží s nimi podle předpisu. Co dál, co nepatří do kanalizace? Jsou to především tuky a oleje. Proč? Sice je olej tekutý a vy ho třeba spláchnete do záchodu nebo vylejete do dřezu, ale co se může stát? Může se stát, že dojde k ucpání kanalizace, protože cestou, jak je chladno, tak se kousky toho tuku vlastně vysráží a vytvoří takovou velikou kouli a mohou ten kanalizační systém ucpat a potom nám vytečou splašky třeba na ulici nebo na chodník. Jistě dohledáte na internetu video, co se stalo třeba v Londýně, kdy takováhle hrouda tuku ucpala kanalizační systém. Najdete v tom různé zbytky těch vlhčených ubrousků, které se těžko rozloží, nebo mohou poškodit čerpadla, protože různě po cestě na kanalizační síti máme přečerpávací stanice, takže vlastně to zničí to čerpadlo a zase splašky tečou tam, kam nemají. Další věc, která je velmi důležitá a do kanalizace nepatří, jsou zbytky potravy. A proč? Protože zbytky potravin vlastně potom podporují množení potkanů, které přinášejí různé nemoci a rádi si pochutnají na tom, co my nesníme a pošleme do kanalizace. Kam tedy s tím? Do kompostu anebo radši do komunálního odpadu, ale do kanalizace ne. To, co vidíte na obrázku na dalším slajdu vlevo nahoře, takovou tu bílou nádobu, to je kdysi moderní drtič odpadu pod dřezy. A to je to, že rozdrtí sice odpad a zbytky potravin, ano, projde to do kanalizace, ale pak si na tom smlsnou naše kamarádky potkani, naši kamarádi potkani. Takže proto ne potraviny do kanalizace. Přesto je řada látek, které jsou problémové a do kanalizace se dostanou a pak je třeba je vyčistit. Jaké látky to jsou? Jsou to prostředky od osobní hygieny, to je tím, čím se myjeme, domovní hygieny, různé čistící a mycí prostředky. Problematické jsou parfémy, tablety do myček nádobí, protože ty obsahují hodně živin. To je látek, které potom vlastně podporují růst právě třeba sinic a ty potom způsobují to, že se nemůžeme v létě koupat. A pak to jsou různé tablety, antibiotika, cytostatika, která prostě do kanalizace odcházejí tím, že chodíme na záchod. Jak teda se odstraňují, nebo co se na té čistírně odpadních vod odstraní a neodstraní? O čistírnách odpadních vod si můžeme říct v některém z dalších streamů, protože jsou čistírny, které mají různé stupně čištění a co se tam děje, si tedy příště ukážeme. To, co se odstraňuje dobře, jsou látky, které jsou dobře biologicky rozložitelné. Co to znamená? Jsou to látky rozpuštěné a mechanicky separatovatelné. To je, že třeba se přefiltrují nebo na začátku čistírny odpadních vod jsou takzvané česle, vlastně takové síto, které odstraňuje ty hrubé nečistoty. A pak, jak to prochází tou čistírnou, tak je taková velká nádoba, kde pracují mikroorganismy, které pomáhají ty látky rozkládat, ale nerozloží je úplně. To, co se neodstraní, nebo jenom z části odstraní, jsou oleje, barvy, ředidla, léky a fosfor. Ale ne vždycky musíme na ty odpadní vody koukat jako na zlo, protože řada látek se dá znovu využít. Co tedy doporučit? Nejlepší je prevence, separace, kontrola. Tak, jak jsme si řekli, nelít do kanalizace to, co tam nepatří a radši to odnést do sběrného dvoru nebo do lékárny léky
případně to dát do směsného komunálního odpadu. Ale ještě jsme si neřekli v této souvislosti, kam třeba s olejem. Olej třeba z fritovacího hrnce je dobré nalít třeba do petky a pak ho odnést do sběrného dvora, kde už jsou na to zařízené a vlastně použitý olej a použité tuky se tam dají sbírat. Co se potom stane, když přece jenom některé škodlivé látky tou čistírnou projdou a vlastně vniknou do vody a dostanou se do životního prostředí? Pak to dopadne tak, že třeba pod tím odtokem nebo pod tím místem, kam se dostanou do vody, uhynou ryby a pak to vypadá tak, jak vidíte na obrázku, že ty ryby jsou bříškem nahoře. Nebo ten odtok vypadá tak, že je ten otok, ta řeka celá takhle šedivá, tak, jak je na obrázku vidět. A to znamená, že ta čistírna neumí nebo nečistí tak, jak má, nebo že tam někdo pustil to, co tam nepatří. Samozřejmě nečistoty do vody nejdou jenom z čistíren odpadních vod, protože ty naopak pomáhají k tomu, aby ta voda nebyla špinavá, ale třeba i z plachy z polí, kde se používají různá hnojiva a při třeba dešti nebo když je ta voda špatně zpevněná, tak jdou do vody a zase nám to způsobí problémy v tom daném toku. Co teda bychom řekli závěrem a co doporučit? Každý by měl vědět, kam doteče to, co spláchne a jaký to má vliv na potok, na řeku nebo na rybník, na tu vodu, která je v blízko. Ještě jednou opakuji, kanalizace není odpadkový koš. Látky typu léčiv, kterým můžeme říkat, že různá farmaka, různé jiné látky, jsou způsobují to, že vlastně to čištění odpadních vod se stává drahým. Takže preventivně odnášet do lékárny. Na druhé straně odpadní vody a kaly, které tam vznikají na čistírně, mohou být i surovinou, to znamená, že z nich zase můžeme zpětně získat některé látky, jako fosfor nebo energie, když se třeba ten kal spaluje, tak potom vidíte, že třeba na těch čistírnách odpadních vod jsou bioplynové stanice, kde se vlastně ta biomasa spaluje a může se to využít třeba pro tvorbu energie nebo na vytápění celé té čistírny.